Husenka je jako nebezpečná, na útočí. Tak, já vás všechny poprosím, zavřeme teď pusinky. Já vím, že byste se nemohli celý den dočkat. Už konečně to začne. Když to dvouma rukama, tady takhle dolů. A respektující přístup a individuální přístup u nás není něco, co je jenom na papíře, jenom nějaký líbivý text, ale něco, co se snažíme opravdu promítat do toho každodenního běžného života. Rodiče i děti jsou pro nás parťáci a jdeme společně po vzdělávací cestě dětí. A můj první den ve školce na Hradě mě asi překvapilo nejvíc to, že kolik energie můžou ty děti dát. Jak to člověka nabije, když den stráví s tolika dětmi. Můj první den ve školce na Hradě byl, když jsem sem chodila na praxi s holkama z mojí třídy a nejvíc mě překvapilo asi, kolik je tu personálu a jaký mají přístup k dětem. Můj první den tady v mateřské škole na Hradě byl jako praktikantka na střední škole a zaujalo mě nejvíc velké moderní prostory. Důvěra u takhle malých dětí se buduje postupně, tak si myslím, že je dobrý nespěchat, počkat, až ty děti si k vám najdou cestu. Máme určitě prostor tady poznat, jak vyniká jakékoliv dítě, protože díky centru máme na ně lepší prostor, pracujeme v malých skupinkách a je to příjemné i pro ty děti, i pro nás. K tomu, abychom dobře napozorovali děti a zjistili jejich silné i někdy slabé stránky, nám hodně pomáhá diagnostika zde v mateřské školce a určitě je to zase každodenní pozorování. Připravený a s tím odjíždí a s pokladem utíká. Celá naše školka je krásně moderně zařízená, dětem se tady líbí. Asi nemají úplně jako vybraný konkrétní prostor, líbí se jim jak ve třídách, tak když je venku, tak krásně jako tady na zahradě nebo procházky po okolí jsou taky fajn. Máme jednu obrovskou výhodu, že máme kousíček od školky i park Libušák, kde téměř denně chodíme a využíváme tam prostě té volnosti v té přírodě, čerstvý vzduch. Můžeme aplikovat i takovou tu přírodovědu už, přiblížit blíž dětem, vztahy lesa, přírody a lidí mezi sebou. Přechod do našich nových prostor před 5 lety byl pro nás jako velmi zlomový moment, protože jsme začali být mnohem jako soběstačnější. Máme prostory, které jsou opravdu jako krásný, moderní a jsou to prostory, do kterých jsem se, jak to jenom bylo možné, nějakým způsobem jako otiskla. Hodně jsem si malovala, jak chci, aby vypadaly ty třídy a tak dál, což někdy nebylo úplně jednoduchý potom vykomunikovat s projektantama a tak. Ale rozhodně ten přechod do těch nových prostor nám naši práci jako hodně ulehčil a dětem nabídl nádherné místo. Klidové koutky, které děti rádi využívají na nějaké bunkry, ale my je třeba využíváme při centrech aktivit. A samozřejmě v exteriéru je to zahrada, kde děti baví pěstovat různou zeleninu nebo ovoce a poznávat tu přírodu. Staráme se tam o záhonky i o hmyzí hotely, které jsme třeba společně vytvořili s dětmi. To, že děti sami mají zájem na školní zahradu chodit, to, že sami přispívají nápady, co bychom tam mohli sázet nebo co bychom tam mohli pěstovat a to, že tam chtějí trávit svůj čas. Občas se potkávám s názorem, že prvně by se měly děti naučit pořádně česky a pak teprve nějakým dalším jazykem. Ale z mé dlouholeté praxe a i z nějakých zahraničních studií a zahraničních praxí dneska už dobře víme, že čím dřív se děti setkávají s dalším jazykem, tím lépe. Protože obzvláště v tom předškolním období jsou ty děti na ty jazyky jak houby, oni všechno nasávají a je to pro ně takové jako přirozené. Že když se s tou angličtinou setkávají odmala jako s něčím, co je přirozené, tak je to pro ně obrovský benefit.
Jsme byli teďka na horách, měl tam skišule a viděli jsme ho, jak komunikuje s instruktorem, který na něj mluvil anglicky. Samozřejmě jenom posunky, odkyvoval, ale evidentně jim rozuměl. Dokonce jsme teď byli na bazénu a děti hází balónky do takových desek a náš Honzík už rovnou chodí já chci red, já chci white a ostatní maminky to obdivují. Honestly, I am happy when a child uses English as a tool for communication in every day. It means that they are very interested to learn the English as a second language. S angličtinou zde v mateřské školce pracujeme průběžně každý den. Například v mé třídě s nejstaršími dětmi na ně mluvíme opravdu půl na půl anglicky a česky. A to, že děti rozumí, poznáme podle toho, že nám chtějí odpovídat. Nejenom, že reagují na naše instrukce, na to, co jim v průběhu dne říkáme, ale to, že od dětí vnímáme zpětnou vazbu a to, že se nám jednoduchými slovy nebo jednoduchými frázemi snaží odpovídat na naše dotazy nebo na naše požadavky. Komunikace ve školce úžasná. Takový přístup prostě jsme si právě představovali, kde opravdu se dozvíme od A až po Z, co dítě dělalo, kde byli. Jo, máme prostě kompletní zpravodajství z toho dne, to je super. Fotky, to taky jen tak někde nebývá. Vítám neustálou možnost konzultovat všecko v podstatě a když vnímám, že učitelky mají někdy plný ruce práce, tak stejně jsou ochotní si popovídat na žádost, na přání. Za mého působení tady bylo samozřejmě spousta momentů, kdy jsem přemýšlela o tom, jestli by nebylo jednodušší hodit klíče do kanálu a jít dělat něco jiného. Ale pak, když člověk opravdu jako vidí ty děti a přijde do té třídy a ty děti se smějou a obejmou vás a tak člověk ví, že je na správném místě. Firmám a podnikatelům se naše mateřská škola snaží nabídnout různé možnosti spolupráce a co bych řekla, že může být takovým jako největším přínosem, tak je rozhodně to, že podporovat vzdělávání dětí už od útlého věku má jako velký význam. Ty největší základy se zakládají už u nás. Na začátku to bylo takový jako složitější, ale ty dobrý lidi se vždycky jako potkají a když má člověk srdce na pravém místě a chuť do práce, tak se to okolí vždycky přidá. Děti jsou takový malý pokladi. Člověk je má rád, protože jsou bezvrstní. Když vás obejmou, tak vás to zahřeje. Když se usmějou, tak je to prostě radost, štěstí a na to se nezapomíná. A když školkou zní smích a piano, tak to je vždycky takový pohlazení po duši, kdy si říkám, že to, co dělám, asi dělám dobře a má to velký smysl. Měla jsem velice dobrý pocit z toho, když maminka dítěte spás, vlastně za mnou přišla s pláčem a velkým děkováním, kam se její dítě posunulo. To bylo po strašně dlouhé době a očekávání, kdy vlastně své dítě uslyšela říct dlouhou souvislou větu, která dávala smysl. Potkat děti, které u nás začínaly před 10 lety, je dneska docela jako dobrá legrace, protože už jsou to opravdu jako puberťáci, kteří jsou někteří větší jak já, mají už velkou nohu a pro mě je jako hrozně hezký, když se třeba ke mně tyhle děti jako hlásí a ptají se, jak se máme a tak. Jako bylo těch okamžiků jako hezkých hodně, musím říct. Hodně, třeba jak jsme chodili ven, jak jsme chodili každý den, bylo toho hrozně moc těch hezkých okamžiků. Co bychom školce popřáli, aby to paní učitelky i paní ředitelka vydrželi? My bychom školce popřáli spoustu dětí do budoucna, ať se daří. Mnoho zdraví, štěstí a hlavně spousty dalších skvělých dětí, které přijdou. No hlavně, abyste vydrželi být takhle aktivní pořád a měli nervy na ty dětičky naše. Když se podívám do budoucnosti, řekněme za nějakých 5 až 10 let, tak doufám, že naše mateřská škola
bude pořád stát na svých pevných pilířích, že nás nic jen tak nevykolejí. Těch krásných chvílí je tady tolik a fakt dennodenně, že prostě kdybych vypichla jednu, tak by dalších 1000 chybělo. Školka na Hradě je rozhodně investice, která se vyplácí a vaše děti tady určitě budou šťastný. Úžasné místo, kde začíná budoucnost vašeho dítěte. Tady a tady ho tak